číslem 2 do boxu míří sázkový favorit Procelarum s žokejem Davidem Liškou, minulý dostihový den tady třikrát vítězným žokejem. Pětka Silver Trigger už také v boxech. S číslem 6 zaváděn Jasánek, sedle Jiřina Andrésová a zbývá sedmička Vakajgo s Matyášem Lukou. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl pátý dostih dnešního programu cena Suas Commodities Handicap druhé kategorie na 1600 metrů odstartován. Nejrychlejší start měl Vakajgo, ale do čela dostihu přechází Jasánek, sledovaný právě Vakajgo a také Opinion Makerem. Na čtvrté pozici začíná dostih favorit Procelarum, pátý je Silver Trigger a šestá Betsud. Půl tucet aktérů je na protilehlé rovince zhruba 200-300 metrů po startu a tempo dostihu diktuje Jasánek ze stáje Allegres s jockeykou Jiřinou Andrésovou v sedle na druhé pozici. Vnějškem sleduje Vakajgo ze stostihové stáje Go s Matyášem Lukou. Na průběžné třetí pozici je Opinion Maker ze stáje Liška Team. V sedle Opinion Makera je jockey Adam Florian. Aktéři už na konci protilehlé roviny budou točit do oblouku před cílovou. Za Opinion Makerem je čtvrtý v této fázi dostihu, tedy 800 metrů před cílem. Teď se tam pořadí hodně zamíchalo. Na posledních dvou pozicích zůstávají Silver Trigger a Betsud, to znamená, že na čtvrté pozici je tam právě Procelarum, kterého David Liška posouvá kolem středu pole vnější stopou blíže k lídrovi Jasánkovi. Koně ve finiši posledních teď 500 metrů, Vakajgo převzal vedení na druhé pozici, Procelarum třetí, Jasánek čtvrtá na bariéře se snaží ukázat Betsud, ale zvnějšku finišuje dobře také Silver Trigger posledních 300 metrů. Teď je to Vakajgo v čele před Jasánkem, oba dva ale bočí k vnějšímu okraji dráhy, na třetí pozici Silver Trigger, je to hodně vyrovnané po celé šíři dráhy. Jasánek a Vakajgo na té vnější straně jsou nakonec vpředu. Jasánek drží vedení, ale Vakajgo má silný finish. Bude to možná těsně Jasánek před Vakajgo. Na třetím místě Silver Trigger, čtvrtý Procelarum, pátá Betsud. Tam to bylo jasné, ale opět si raději počkejme na to, jak dopadl ten doběh na prvních dvou místech. Aktéři, byť jich bylo pouze šest, se roztáhli po celé šíři karlovarské dráhy a nakonec nejvíce sil měla dvojice na té vnější straně nejblíže k hledišti. Zdálo se mi, že první proběhl cílem se šestkou Jasánek, ale počkejme na výrok cílových rozhodčích. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech v cíli pátého dostihu, skutečně první místo číslo 6 Jasánek, druhé místo číslo 7 Vakajgo, třetí místo číslo 5 Silver Trigger, čtvrté místo číslo 2 Procelarum a páté místo číslo 1 Betsud.